Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. První český důstojník od doby druhé světové války absolvoval britský All Arms Commando Course. Tedy kurz, kromě jiného navazující na výcvik, kterým procházeli i českoslovenští výsadkáři za války předtím, než byli vysazeni v protektorátu. Poručík Filip Vilímek je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jste teď nejtvrdší borec v armádě? Úplně takhle se to říct asi nedá. O trochu? No, možná, když to pojmeme tou formou, že to je vlastně... že jsem první člověk, který ten kurz splnil, tak možná touhle formou ano, ale pořád tady máme speciální síly, které bych určil jako vyšší stupeň, než jsem já teď momentálně. Proč jste vlastně první Čech, který od doby druhé světové války ten kurz absolvoval? Já jsem vlastně dostal příležitost jet do Británie, přišel s tím za mnou můj velitel komanda, který mi řekl, že je tady ta příležitost, tak jsem si řekl, že si to nemůžu nechat ujít a pokud můžu být ten první, tak jsem to vzal za počesy a... To znamená, že těch kolik, 33 let předtím, vlastně když budeme brát tedy jako novodobou historii po roce 89 české nebo československé armády, tak tam jako nebyla příležitost. Žádný velitel komanda za nikým nepřišel, nenabídl mu to. Vím o jednom člověku, který tam byl přede mnou. Aha. Ten se bohužel musel vrátit po nějaké době zpět do České republiky z rodinných důvodů. Aha. A na základě toho jsem já právě dostal tu příležitost, abych mohl jet do Británie. Tohle to je tweet, který vlastně po vašem úspěšném absolvování toho kurzu publikovalo ještě o kousek zpátky, publikovalo vedení britských mariňáků, pod které ten kurz spadá. A to, co mě na tom zajímá, je úplně ta poslední větička. Bravo Zulu, Lieutenant FV. Co to je Bravo Zulu? Upřímně Bravo Zulu je to hláskovací abeceda, znamená to ABZ. Což upřímně nevím, co ta zkrátka znamená, takže... Já jsem myslel, že mi to vysvětlíte, že to bude něco jako kouzelný. Ale... Bohužel vám v tomhle tom asi neřeknu víc. To nevadí. Jak těžký je ten kurz? Po fyzické stránce je to asi nejtěžší zkouška, kterou jsem kdy prošel. Co se týče psychické stránky, je to úzce spjatý právě s tou fyzickou stránkou, takže nebylo to vůbec jednoduché. Musím říct, že vy jste členem 43. výsadkového pluku v Chrudimi, to znamená, jako máte za sebou dost věcí, bych řekl, co se výcviku týče. A přesto říkáte, sáhl jste si na dno v Británii? A po té fyzické stránce určitě. Měl jsem tam případy, kdy už jsem si říkal, že už toho mám opravdu dost a že nevím, jestli má cenu dál pokračovat. Říkal jsem si, už to prostě přesáhlo ten můj limit, ale i přesto jsem si vždycky v sobě sebral nějakou tu energii, abych mohl pokračovat dál. To bych si potřeboval vyjasnit, protože na oficiálních materiálech webu britských Royal Marines jsou například vstupní podmínky, za jakých je vůbec do toho kurzu možné se přihlásit. A tam kromě jiného je uplavat 40 metrů v oblečení. Je to problém? To vůbec problém nebyl. To vůbec není problém. Dobře. Potom tam je speciální disciplína 3 minuty šlapání vody. A to jste pořád jako oblečený i s botama a tak dále. Tak, ono vlastně celý tenhle ty vstupní požadavky, které tam jsou v tom plavání, tak prvně se skočí z nějakých 3 metrů do vody. Je to vlastně s vybavením, že má člověk na sobě webbing, což je vlastně takový nosný systém, kde má člověk zásobníky a podobně, aby mohl mít nějaký materiál u sebe. Skočí společně s tím a se zbraní do vody z těch 3 metrů, potom musí uplavat těch 40 metrů a následně musí šlapat tu vodu. Je to všechno vlastně v jednom procesu. Pardon, skáčete i se zbraní s plnými zásobníky, to znamená, že z těch 3 metrů jako jdete dost pod hladinu a pak to chvilku trvá, než se zase vynoříte. Je to ono takhle, neskáčeme s reálnou zbraní, je to jenom maketa, je to gumová maketa, ale rozumím. Pořád imituje to stejnou váhu, jako má reálná zbraň, takže ano, trošku se člověk ponoří a chvilku trvá, než se vynoří zpátky nahoru. Jak se plave s tou osobní zbraní? Není to nic příjemného. Já vím, já jsem... To předpokládám. Mě by zajímalo vlastně, jako jak ji držíte. Máte ji jako na řemeni? Držíte v jedné ruce? Přímo v tomhletom testu se to dělá tak, že se vlastně připevní na záda pomocí popruhu. Jasně. A člověk může použít obě dvě ruce při plavání. Pak by mě zajímalo, protože vy také musíte, je to britský kurz, tak musíte projít vlastně testem manipulace s tou osobní zbraní. A tady se nejedná o české zbraně, ale jedná se o standardní britskou zbraň SA-80. Jak se
český výsadkář naučí dělat s touhle zbraní? A je to svým způsobem jednoduchý, stačil nám k tomu jeden den, abychom, protože vlastně ta manipulace s těma zbraněma je obdobná jako u těch našich, i když ten systém, který používají oni, tak je trošku jiný tím, je to že vlastně bolta. Můžete vidět přesně tak, že má zásobník v zadní části, takže manipulace je lehce odlišná, ale vlastně princip té zbraně je pořád stejný. Jako dokážete mi v několika větách říct, co se v tom kurze naučíte? Teď narážíme na hlavičku hřebíku. Protože ten kurz obecně, já měl nějakou představu, když jsem tam jel, že přivezu know-how z Británie do české armády a že tady budeme moct zaimplementovat to, co jsem se tam naučil. Každopádně, ten kurz mě trochu v tomhletom mém očekávání zklamal, protože celý kurz je svým způsobem na základní vojenské dovednosti. Ať už je to navigace, nebo topografie, ať už je to postarání se o svůj vlastní materiál v poli, nebo postarání se sám o sebe. Vlastně tady to je koncept celého toho kurzu, aby člověk byl schopný se postarat sám o sebe v poli. A je to vlastně taková základní nadstavba toho, jak by měl podle nich potom ten voják té námořní pěchoty vypadat. A jako přesto všechno, že jde vlastně o základní jako dovednosti, které by asi voják vašeho zaměření měl znát, tak je to nějaký upgrade? Jako je to nadstandard? Není to právě, že nadstandard. Je to standard. V tom, je to z mého pohledu, protože, jak říkám, já už jsem nějakými výcviky prošel. Prošel jsem i českým komandem a pokud to budu srovnávat právě s českým komandem, tak co se týče taktické úrovně, tak britské komando je o 2, možná o 3 stupinky níže než české komando. To bych potřeboval vysvětlit víc. Co to znamená ta taktická úroveň? Taktická úroveň, pokud se budeme bavit, když to teďkon teda srovnávám s českým komandem, tak české komando se specializuje především na velitele. Je to velitelský kurz, takže člověk se tam učí velet, učí se vydávat bojové rozkazy, splánovat operace a podobně. V britském komandu je to spíše o tom začlenit se, fungovat jako jednotlivec v tom komplexu potom, v těch akcích. A jednou jako nejvyšší úroveň, které jsme tam dosáhli, byl vlastně přepad Čety, což ano, je to komplexní akce, ale není to až, nebo v tom jejich podání, to není tak náročné, tak jako my to děláme tady u nás. Přepad Čety, to znamená, že Četa přepadávala. Přepadávala, je to na nepohyblivý objekt, takže na budovy většinou jsme dělali přepady. A ale tam jste měl možnost si vyzkoušet velení? Ano, dostal jsem se taky do té pozice, že jsem velel celé Četě, musel jsem splánovat tu operaci, musel jsem vydat bojový rozkaz v těch podmínkách, kdy jsme byli vlastně už po nějaké zátěži v tom výcviku a tak dále. No a jste zklamaný? Zklamaný úplně nejsem. Přineslo mi to zase mnoho dalších zkušeností, ať už co se jazyku týče, protože ona sama vojenská angličtina by se dalo považovat za samotný jazyk, protože to je jeden velký slang, když se to tak vezme. A veškeré činnosti, které oni tam popisují, tak to není přesný překlad do češtiny, takže ono člověk se tímhle, nebo mě to teda dalo hodně, co se angličtiny týče. A pardon, to znamená, že na začátku jste vlastně moc nerozuměl úplně, co po vás chtějí. Bylo to pro mě náročné se adaptovat na britský přízvuk, protože britský přízvuk je specifický a hlavně každá část Británie, odkud ty instruktoři byli, tak má taky trošku jiný ten přízvuk, takže to ze začátku pro mě byl poměrně problém. Například, když tělocvikář z Liverpoolu na mě zakřičel, tak teď poběžíš tamhle ty kládě, teď se musíš vrátit, přitom se budeš plazit, musíš udělat 3 kotrmelce a já, co mám dělat? Teď jsem koukal na ostatní, viděl jsem, jak se všichni rozeběhli, tak jsem běžel za nimi. A to vypadá, jako kdyby tam kromě vás byli sami Britové už potom. Skoro byli. Takže ti měli jako daleko větší šanci rozumět. Určitě. Jo. I někteří Briti nerozuměli. Chápu.